Ahoj, já jsem Maki a vítám se další Robloxy s Vendou. Jus. A dneska tady máme Bibienou. Já řekla bych, že už to možná budou 2 roky, co jsme to hráli. Já, je to fakt hodně dlouho, vůbec nevím sám. Je to fakt hodně dlouho, jinak kdo by nevěděl, je to klasická Bibiena. Teda, ne klasická, ona se to hraje trošku jinak, jo. Ale tady dostanete prostě 3 zadku míčů a prostě se snažíte vyautovat protější tým. Já už jsem level 7 teda. Já taky. Můžete skvělý, co se mi tady třeba hraje. No teda líbí. Třeba když nechcete hrát, jo, tak si dáte AFK a prostě vás to nepřipojí do té hry. Neměl jsi AFK? Neměl, já myslím, že jsem byl v shopu hlavně. Okej. Okay. A samozřejmě se vám tady ukáže, kdo byl nejlepší, jak jste na tom vy a tak. Kostka. Kostka, okej. Okay. 8 hitů, oh. Dobrá. A já jsem na tom byla celkem hůř, ale to jedno. 1 KO, 6 hitů, o, to není tak špatný, jo. A dostáváte samozřejmě penízky a můžete si cokoliv kupovat. Já jsem si kupovala tuhle tu čapku snad s těma vlasama možná, ale určitě za tu dobu, co jsme to my nehráli, tak se tady určitě něco jakoby přidalo a tak. Takže no, co chci říct, že je hrozná škoda, že tu hru moc nehraje lidí, to je fakt škoda. To je pravda, což ani minulej tolik jakoby lidi nehráli, což byla škoda prostě jednoduše. V tuhle chvíli to hraje 20 lidí jenom. Hej, tak můžeme být rádi, že jsme tady my. Vlastně můžeme být rádi, že vůbec jsme se napojili. Jo, no. Moc věcí tady není, furt je tady to starý, což je jako škoda, mně se to vždycky líbilo. Škoda. Dobrý. Co seš vůbec? Mě to nepřipojilo. Jak to? Já nevím. Ty jsi byla v shopu. Jo, já jsem byla v shopu. Tak to je tím, když jste v shopu, tak vás taky nepřipojí. To nevadí, Vendo, jdem najít tebe. Ty jsi jaký, červený, modrý? Jo, červený. Červený, tak jdem Vendo najít. Dost lidí vynokautoval. Venda většinou, další. Jo, tam, ty jsi na druhé straně, teďka ti to hitlo. Ano. Ale to je poprvé, jo, co mi to hitlo, jo, takže... Jo, já to vidím. Knockout, ano. Čkej, tam jo, ty se někoho hitnu. Skáčeš. Snažím se. Snažíš se, jo, tak si nenatáhneš sval pravé ruky. Je pravda, že teda jako ty svaly, no, jak to je hrozný, jo. No, ty jo, dávej si fakt na ně bacha. Kam ta holka zmizela? Tady je. Odpal. Počkej, já vezmu míč. Vendo, tady míč, jsem, holka. Tady jsem. Tady počkej, jsem. Jejci, kde seš? Tady. Je. Tady. Počkej, jo, jdem proti ní. Už, oh, už je mrtvá. Easy. Oh, červený těm vyhrál. Tak teďka už nebudu chodit do shopu a budu se snažit nějak umístit. Jak jako, že to nejsem já? Co to jako je? Kolik mám hitů? On měl 10. Já měl taky 10, tak co to je? Hold, měl si být lepší. To je šikana tohle. A měl jsem 2 KO, no. No, tak třeba bylo lepší prostě chvilku. Nevím, prostě tohle je taková taky hra dobrá podle mě na stream, ale nevýhoda to je, že prostě po většinu času bychom asi byli jenom my takový ty středem toho bodu střílení, takže to je takový nepraktický, ale mně se vždycky tohle ta hra strašně líbila. No jasně. Asi jsem modrá? Vypadá to? Jo, jsem modrá. Já jsem červený, makér proti tobě. A málo kdy jsme byli s Vendou spolu. Ne, pravda, já tě taky přemýšlím, že kdy vlastně jsme spolu byli. No, to nevím. Jinak zase samozřejmě, Maki, radím ti ťukni a vyskoč. Nejlépe, že ťukni a vyskoč, no, protože jakoby ty to vyhodíš ze vzduchu, no. No, jasný. Zatím bych řekla, že se vede, teda nemůžu najít míč, což je takový, no nepraktický. Rozumím, já už mám knockout jeden. Venda ještě má zelenou, už má žlutou. Jak to se poznala? Nebyla, viděla jsem nad tebou ten zelený štítek. Jau! A? Co to je za šikanu? Jak jako furt nějaká šikana tady? Jo, šikanou mě, teď jsem někoho dostal, tak dobrý. Maki? Já jsem ještě nic nedostala. Nikoho. Hele, ale Vendo. KO, double KO. No! Víš, kdo tě sejmul? Kdo? Já. Ty zmetku. Čumím míče a čumím prostě takový to. Nemůžete se pořádně koukat, kde jsou míče a kde zároveň jsou ty lidi. Víte, jak to myslím, že já jsem poslední no, asi. Rozumím. Do prčic, no, nesmím jít dolů. Nesmím jít dopředu. A potřebuji ale míče.
Já jsem poslední? Nebo zdá se mi to? Chceš? Jsem po... nejsem. Ne, ne, máš tam ještě jednoho týpka, no. Dobrý, teď proti jednomu, jo? Proti jednomu. Musíš ho dát. Good. Teda sice nevím, kdo jsi mu, možná já, nevím. Ale jo, dala jsem ho já a vyhrál náš tým, Vendo. Jak se teďka cítíš, když tě porazil modrý tým? Velmi špatně. A řekla bych, že ty to nejseš. Ne. 9 hitů, to je celkem Peter. Dost. Celkem já jsem zvedal, kolik mám já. Já taky. 6. Já mám 9 hitů a 3 KOčka. Tam jsem měla být já. Co to jako je? Tam jsem měla být já. Nevadí. Opět to vypadá, že jsme proti sobě. Ne. Jo. Já nevím. Asi se nesmíme pak napojovat na sebe, aby jsme nebyli spolu. To je prostě divný. Ha? Možná ne, nehytla jsem toho týpka, který vyhrál. Nevadí. Já jsem teď dal 2 hity najednou, dobrý. Já jenom jednou, mě vždycky přijde divný, jak ty lidi se strašně jako srocují uprostřed toho kola. Mě a myslej si, přijde, jako že nevím. Mně spíš přijde, jako kdyby oni tam jakoby spíš avkovali. Jo, nebo jo? Možnost. A ve finále jakoby jenom ty nejvíc aktivní lidi potom přežívají. Jo, to je para, to je možný, jo. Teď jsem tě možná hitnu. Ne, ještě ani jednou. Asi děláš legraci. Nope. To není fér a my tady nemáme žádný míče vůbec. Já se snažím, ale oni jak jsou tady zastavený tady vzadu, tak jak tam člověk nevidí, tak je prostě v řiti a nedostane se tam. Teďka jsem hitla toho MVPčka z minulého. Jo, já jsem ho viděl, jak úplně se rozpad. Ne, ještě neumřel, tak aha, to seš ty. Aha, tak to byl jiný, ne, počkej, ty jsi stričkem nebo stílkem? Ty vogo, já jsem poslední, jsem poslední, čas tam je strašně moc. Máky, co to je? Po tobě, máky. Pojď sem, hele, dej mi míč. Já potřebuji míč. Nic nebude. Já nemám míče, to je, ne, počkej. Já už jsem chtěl jít tobě, sakra. Víš, co by bylo ještě dobrý, ty vogo, kdybych ještě vyhrála. Ne. Což se asi jako nestane. Ale tamhle Venda ještě je zelený. Teďka se rozpad, co? Je ty zmetku! Nemilé. Ne! A ty jsi mě noknul? Ne. Jo, ne, to byl ty. Mě noknul ten druhej. Sorry, ono jak je to zpomalenější, tak to. Tam je blbý, že tohle to už je vždycky jenom fakt jenom na jeden hit. Ale byla jsem ráda, že jsem tě sejmula. Ty zmetek prostě. Červený tým 7 hitů. To není až tak hodně, co si budem. Kolik jsem mám zvědavý, já? Mám já? Já taky no. Já 5. Mám 11 hitů. Tak, možná k tomu, že jsi prohrála, no. Jo, možná jo. A 3 KOčka. Nevadí, byla jsem lepší, level budem 8. Tomu říkat. Jo, ono ti to tam ještě napíše třeba, že jsi nejlepší v tvém týmu. Takže jo, takhle. Byl nejlepší v mém týmu. Takže Vendo, měl by ses víc snažit. Hele, nech mě bejt jako jo. Já jsem hlavně vyhrával teďko. Jo, no, jak to, že jsi umřel? Ticho. Hele, jinak já jsem ošel level 8. Tak házím. A ty tady máš tričko nebo tílko? Triko. Dobře, tak abych věděla, víš. Myslím tě, nebudu mít tílko, ne? Tak já nevím, třeba tady jsou dva kluci, co mají tílko, jakoby s tvým ksichtem. Jo, co? No, aha. Jeden je u tebe, jeden je u mě. Zajímavý. Že jo, sakra, já nemám míče. Knockout! Nemám míče! Pojď sem, míč a skákej maky. Takový to, nevím jestli, hraješ to v první osobě, nebo ze třetí? Ne, ze třetí, na 100%. Že jo, zkus to hrát pak v první. Ne, to nemá smysl, protože vlastně nevidíš, jako kde jsou ty míče kolem tebe, tak... Jo, to je pravda. Je to hrozný chaos pak. Ne, někdo mi teďka sejmul. Já jsem někoho hitnul. Dvakrát. To jsem byl asi já. Tak. Maki, dej mi to. Ne. Jsem. Ty vogo, proč jsem zase mezi posledníma? Nevím, vaše. Ale... Teďka ne, jsem tě hitla. Mě... Já. Ty zmetku. Já jsem tě hitla, já potřebuji míč. Nemám míč. No, já ti to tam házím, pojď. Jo? Ne. A? Jo? Ne. Čau! Sakra. Já jsem tě nedostal. Co?
Někdo tě dostal. A jsem knockoutka o makoušek, pěkně, jo, tak to se mi líbí. To je bída. Jinak jsem stále level 7 a teďka je to 2-2. Bohužel teda obě mý tým, nebo můj tým, mají oba dva jako červenou, u vás mají aspoň žlutou a červenou. Aha. Jdeme a taky blíž. Víš co, Maki, ty jsi mi řekla, že bych se měl polepšit, no tak jsem se polepšil a zabil jsem tě. A to je pravda. To se musí nechat. Začíná nám další hra a jsem modrá. Já jsem byl v inventáři, do hajzlu. Jo, je to jeho chyba, ale zase máme větší šanci na výhru. Sakra. Už jsem někoho hitla, sakra, mě už taky někdo hit. Tady se nevyplácí být vepředu, no samozřejmě, že ne, protože se za chvíli rozpadnu. To je dobře. Ne. V minulém kole tak Venda byl nejlepší z červeného týmu. Já jsem se teda neumístila, takže v našem týmu někdo byl lepší. Jako nevadí, třeba příště, že jo. Ale teďka jsem si to celkem na začátku pokašlala, co si budem. Jo? No, protože hned jsem dostala 3 rány, to prostě kaput, že jo. No už jsem kaput, úplně, prostě jsem se rozpadla. Pak je kaput. Moje obří tělo se rozpadlo. Nevadí, já bych dala ještě jednu hru hezky na zahřátí, takže si počkáme nějakou tu dobu, než stejně asi modrý vyhrajou. Začíná nám teda poslední hra, Vendo, doufám, že už nejsi v shopu. Ne, já jsem si koupil nový triko. Okay. A jsem jedinej černej, jestli mě vidíš. Ne. Jo, už jak vidím. Jako ne? Jo, vidím. Jedinej s černým trikem. Jo, vidím, neboj, nemám míče. To je špatný. Taky neprakticky, když furt skáčete, tak málo kdy prostě seberete nějaký míč. Chápu. To je asi nevýhoda skákání, co si budem. Ale minulá hra celkem na to, že tam byl už jenom jeden hráč, tak celkem dlouho jim to trvalo. Takže jsme fakt čekali dlouho, divný. A dobrý, zatím se vede. A dobrýho, teďka jsem dala asi 3 hity, mega dobrý. Dobře. Maki, no. Vidím tě. To je sice Maki, že jsi žlutá. To nevadí. Hele, že by. Kurňa, kdo mi trefil? Ne! Někdo tě zabil, ale já to nebyla, to je smůla, co? Sakra. Tak ne, nebylo. Ty vlgo, tenhle ten černý, ten furt tam skáče jak ten vocas, by už mohl taky chcípnout. Jo! A poslední týpek, kámo. Tak jdem na tebe. A? Ty vlgo, on všechno ne, on všechno přeskákal, chápeš to? Ou. Nemám míč. To už musíš. Nemám míč. On je mega dobrý. Aha, že po mně, takže týpci, můj tým je plus, snažte se. On hraje podle mě s tím v té první osobě, anebo s tím shiftlockem. Protože on se pohybuje furt vepředu, vidíš? Jo, to je pravda. Že chodí furt do stran a takhle. To je pravda, je to možný teda se shiftlockem? Ty vogo, on nás normálně ještě vykupé, chápeme se. Už jsme vyhráli? Jo. Vyhráli jsme. Tak mohla bych se možná umístit celkem na dobrém místě, si myslím. Keci. Hovno, já tam jsem. Jak to řekla? Já tam jsem. 12 zitů. Krása. Pěkně. Tak lásky na závěr, to je fakt dobrý. Vendo, kolik jich máš ty? Já mám 6 hitů jenom a 1 KO. Já mám 6 KO a 12 zitů. Tak tohle byla epická hra. To byla epické. Ještě jsem tam dostala nějaký ocenění, že jsem power fighter. Fakt cool. Za chvíli mám level 8, což je taky skvělý, ale já to tady pro dnešek ukončím. Doufám, že se vám to líbilo, teda mě moc hlavně tato hra, ta byla fakt dobrá. A my se uvidíme další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.